jsem si sundal mikrofon. Tak ještě jednou. Jo! Čus! Dámy a pánové, vítejte u zbrusu nové hry, kterou ještě nikdo nenatáčel. Ignorujte ty lidi, ignorujte si videa, ignorujte to, pro boha, známa jako Agario. Tady nehraju s fanouškama, jako to dělá většina youtuberů, ale budu hrát úplně sám. Budu se tady živit, no pro ty, co teda tady tu hru neznají, tak musíte se tady živit, tady těma blbost má být co největší a potom žerete všechny ostatní a dáváte jim najevo, jak jste lepší a že nemají prostě šanci v žádném případě vás dostat. A takže já se tady budu na tomhle serveru snažit být that fucking the best, the biggest a sežeru potom všechny, sežeru celý server, sežeru to tady a všechny zničím. Nebude tady žádný člověk, který by měl šanci mě dostat. Takže tak, jo. Je to velmi záživná hra, jak můžete vidět. Neustále se tady pořád něco děje. Jo. To je ultra úplně, že? Víte, v této hře totiž můžete být hrozný svině. Vy totiž můžete si jenom takhle tady plout a nic nedělat a snažit se jenom vyhýbat nepřátelům. No a občas se můžete rozdělit a vyplivnout takhle s tím pádem počkat, teďka, jo počkat, to se dělá jinak, to se nedělá pravým, fuck, tak já nevím, čet, ale jak se teda plive, mezerníkem, tak to se dělím, mezerníkem se dělím, tak musím si nějak zase spojit. Fuck, ne, oni mě žerou. To je tak záživné, že, jak se plivou to, já jsem viděl, že lidi umějí plivat návnady, jak to dělá, ne, sakra, o co to mají ty ostatní youtubeři jednodušší, když to, když oni normálně tam vždycky zavolají fanoušky a řeknou, a tě krměj. Ty, proč to neudělám taky? No, možná kvůli tomu, že je to pro 11.34 a všichni jsou ve škole. A kdo by mi teďka tady pomáhal asi, že jo? Hele, koukejte na ty trouby, jak netušej! What? Teď jsem mířil na ně! No tak. Tak nic, budu takhle velký, bude mi to stačit. No a Estonsko, pff. Jdi do hajzlu. Ne, ty svině! Já jsem to měl vymyšlený, já jsem měl v plánu utéct. Prezve. Takhle se to dělá. Dal jsem život za to, abych se to rozvěděl. Mě fuck off! Sežrala jsem Dodge, já jsem někoho sežral. Mám takovou radost, že jsem někoho sežral. Kokos, možná proto tu hru hraju. Tady ten člověk by neobětoval život k tomu, aby mě mohl sežrat, ne? Kdo by obětoval půlku sebe? Hele, Jamajko, táhni! Ty svině! Tak já se tady snažím jen kvůli tomu, abych tě někoho nakrmil. Jděte do hajzlu, já tady na tom serveru hrát nebudu. Čemu vlastně mám sluchátka, že tady ta hra je bez sluchátek? Tam nejsou žádný zvuky. Ne, pryč. Hele, já je nalákám, koukejte. No tak, fuck off! Fuck off, to je svině, nechceš nějaký nafídovat, ty osmičko jedna proklatá. Ale já jsem se naučil z ostatních triků, já se takhle rozdělím a budu mít větší plochu na to, abych se takhle feedoval a potom se zase někde spojím. Sice ještě nevím, jak se spojit, ale základ mám. Mám tady ten super niga ultra trik, kde se takhle máme prostě větší plochu na žraní. Já mám tak dobré vyjadřovací schopnosti, že jo. Ne, já jsem obklíčen. Jsem fucking obklíčený. Ne, no tak. Peťo, no tak, pojď sem Petříčku. Top 10. Chci toho tak moc, abych byl jenom top 10. No tak lidi, prosím vás, dejte mi aspoň tu top 10. Já se nevzdám. Já to dokážu. Dokážu to. A budu si prskat na monitor dál. Jsem se teďka strašně poprskal. No to je fakt vlastně, já si u toho můžu pouštět hudbu. Nejeste mě teďka. Já si tady pouštím na YouTube hudbu. Ne! Já jsem nedával pozor! Já se tady věnoval YouTube! Jděte do hajzlu! Dobrý, hele, teďka jsem plně soustředěný. Pouštěj si hudbu. Nemůžu vám ji pouštět taky, protože autorský práva. Hele, Polsko, come here. Polsko bylo sežráno. Sice ne mnou, ale z toho mám radost. Sorry, nic proti Polákům. Kecám všechno proti Polákům. Pojďte sem,
Pojďte sem do pasti. A troubo! Troubo! Nechytil se do pasti. To je ale idiot. Ruský gay? OK, OK, to je normální, takhle se jmenují všichni. Pojď sem. Na, ňuf. No to nemůže sežrat. Seš moc malej na to, aby si zdal takovýhle jídlo. Oh! Ne, ne, prosím, prosím ne. Ne, to byl jenom vtip. To byl jenom vtip. No tak, nejeste mě, pánové! Ha, satanisti umřeli. Ha, to máte za to, že uctíváte satana. A troubo, troubo, rozdělil se úplně zbytečně, kriple, nesežereš mě, nesežereš, já sežeru totiž tebe, já se tady nafíduju rychleji a... Fuuuuck! Já na to nemám celý den, já na to nemám celý den, nemám prostě, já to musím udělat rychle, musím se snažit udělat to tady pořádně. A potom do hajzlu ukončit tady ten let's play, už se k tomu nikdy nevrátit, lebo Agario, Agario ne, ne, už nikdy. OK, OK, zníme taktiku. Vypadá to, že smusa je příliš k sežrání. Tak to uděláme naopak. No tak, no tak, neumíte číst? To neumíte číst? Já tady umřu, já tady umřu. Nakrmte mě, prosím, pane doč, musíte mě, no tak, nakrmit, prosím, dejte mi jídlo, jídlo, no tak, no tak, no tak, kytičky, teda kočičky, nakrmen, smusíš byl nakrmen, no tak spoj se, fuck off, doč, ne, ne, no tak nasa, no tak, ty máš pro sebe celý vesmír, to mi nemůžeš dát jedno sousto, abych se trochu najedl. Jedu se žrat jajej. Já jdu sežrat CIA, hele, sledujte, jo. Come on, come on, come on. I'm going to eat you. I'm going to eat your soul. Já to risknu, hele, mám to zrisknout? Já to risknu. Ne! Ne! Já umřu, budu potrestán. Obamo, prosím, neježte mě, neježte mě, neježte mě! No tak, no tak, oh, proklouzl jsem vaší pastí, troubové, troubové. Oh, idioti! I'm going to eat your soul, fucking bitch! Fine, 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 fine! Zníme taktiku ještě, ještě na brutálnější taktiku. Tohle nikdo neodmítne. Lidi prostě občas klesnou na samotné dno a musí dělat proto věci, které by normálně nedělali, aby dostali jídlo nebo vydělali nějaké určité peníze. A věřím, že mě teďka někdo opravdu to jídlo konečně dá. What? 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 To neumíš číst, sakra? OK, OK, OK. Dámy a pánové, mně moje taktiky prostě tady nějak nefungují. Nevím proč, ale z nějakého důvodu mě to prostě nefunguje. Takže já se nad tím zamyslím a případně, když se vám tady ten dílec bude líbit, tak třeba zkusím natočit další Agario, ale vzhledem k tomu, jak mi to trhá nervy a vůbec se mi nedaří dostat se do top desiny, tak se pravděpodobně na to vykašlu a další part už v životě nebude, protože ani taktiku, kterou bych tady měl super, nemůžu vymyslet. Takže, no, jestli se vám tady to video líbilo, dejte like, abych věděl, jestli chcete další díl. A pro tento part se mějte a zatím! Čus! On mi to rozduplo? Fuck that shit!